Ty krávo. Ty vole. To mi teda poser pasal. Co to ten Vojta teďko zahrá? To byl věšák. Ty vole. Jeď, Dana, jeď! Hezky, Dana! Ulata. Hezky! Hezky, Pepo! Yeah.
Ty král. Pana Globa na ruce. Ty fula. To je taky Honzovi na tohle, to strkání tý okejky takhle blbě, vole. Hop. Hala. No. Že se doleželo by ještě ty výsledky, nebo oni už to mají dělat rozhodčí, vej? No, nevím, to je. Nevíš. Má noha, ne? Pomalej. Ty vole, funa. Nemůjte, Míšo. Oh, ty vole, to je trošku víc. To byl žele. Doopravdy. To byl hopňa.
Tak bylo, nevejme. A toho Pepu dojde kočka hudělá. Ty král. Hele, počkej, dostal mu? Jo, dal mu, dal mu, dal mu. Nemám. Jo, to jo. Tohle to byla chyba. Ale tohle to bylo dobrý. Tohle to Fanda podcenil. Mačky. Nějaká 34. No už je konec vedle. Jo, tak. Takže konec, dohrává se. 35. To bylo. Sorry, just fun goal. Další noha. Ty vole.